Skautské hnutí je v Americe velmi populární. Přestože je založil v Británii Lord Baden-Powell. Chtěl nějak legalizovat svého koníčka. Sdílení stanu s chlapci v uniformách. Skautský oddíl přivítal vysloužilého astronauta Binga Gordona. Jeden krůček pro člověka, jeden obří skok pro Binga Gordona. Ty vado, jsem na měsíci, já jsem fakt na měsíci. A po nečekaném přehozu se Archie vrhá na Jima. Jednou budete vyprávět vnoučatům, že jste mluvili s Bingem Gordonem. 8. mužem na měsíci. Díky, Bingu, to jistě budeme. Tak, oddíle, chce se někdo na něco zeptat? Zvedněte ruku, prosím, nejte? Kolik lidí bylo na měsíci? Na měsíci bylo 9 lidí. Ženský ne. Já byl 8. Aha. A jsem taky jediný chlap s knírem, co byl na měsíci, takže jsem říct, že jsem byl první, kdo byl na měsíci s knírem. Ano, Bradley? Znáte Neila Armstronga? Jo, Neila znám, ale je trochu nudnej, pořád to jeho. Na měsíci jsem byl první, kašlem na to, dál, jo ty, takovej ten divnej, no. Jaký je Buzz Aldrin jako člověk? Hroznej. Vážně? Jo, byl jsem v NASA ve výcviku s Neilem a Bázem, ale pro první let na měsíc mě vynechali. Možná bych byl na měsíci první, kdybych ředitele NASA převlavnul. No, to se tady asi moc nehodí. Ale je to pravda. Ví někdo, jak se jmenoval třetí z posádky Apollo 11? Já jo, Michael Collins. Ano. A co vlastně dělá teď? Proč jako? Ani nevystrčil nos z té debilní kabiny. Seděl tam a škrabal se na prdeli. Jenomže já jsem z toho vylez a chodil jsem tam, rozumíte? A pokud je mi známo, a nejspíš se nepletu, jsem tam taky jediný, kdo tam byl. Ty jsi chodil po měsíci? Ne. Ty jsi chodil po měsíci? Ne. Ty jsi... jezdil po měsíci? Ne. Ruce nahoru, kdo jste byli na měsíci. Jen já. Georgie, ty se chceš zeptat? Byl jste taky na jiný planetě? Za prvé, měsíc není planeta, proto se mu říká měsíc. Je to měsíc, měsíc. Za druhý, na jiný planetě nebyl nikdo, tak si nemyslí, že nejsem první, kdo tam nebyl. Jasný? Za třetí, byl jsem na měsíci, jasný? Byl jsem tam. I když nevím proč, je to dost nuda. Není tam televize, obchody, žádný restaurace, ani hrnek kafe se tam nesežene. Měsíc je prdel světa, ale byl jsem tam. Děkujeme Bingu Gordonovi mnohokrát. A než odejdete, chceme vám předat zvláštní dar. Georgie? Jako uznání za váš mimořádný výkon vám skautský oddíl 315 ve Websteru předává čestný odznak za bobříka odvahy. Jo, to je mi teda čest. Vy jste kretén.